čítí. Pomocí čítí získáváme jednotlivé informace z prostředí a ty potom později skládáme dohromady jako měry. Takže abyste si to uměli představit. Počítky jsou teda jednotlivé informace z vnějšku. Že když si představíte třeba takovou pizzu, tak když leží před vámi a ona voní, tak máte počítek vůně. Jo, to je jedna informace. Potom, když se na ní podíváte a vidíte tu krásně propečenou pizzu, tak to je zrakový počítek. Navíc, když se do ní zakousnete,